Představujeme vám novou dětskou hru Zamotané pohádky. Jsou to obrázkové karty, podle kterých můžou rodiče dětem vymýšlet pohádky před spaním, anebo si s nimi vyprávět zamotané příběhy v autě nebo ve vlaku. I malé děti od 3 až 4 let to podle jednoduchých obrázků dokážou sami. Inspirací nám byla naše dcera, která chtěla ve 2 letech před spaním poslouchat o tom, co budeme dělat další den, nebo kam a jak pojedeme na výlet. Teď prakticky nezavře pusu, takže nám už pohádky vymýšlí sama. A tak jsme se rozhodli jí k narozeninám vyrobit ucelenou sadu obrázkových kartiček. A protože se to líbí i všem našim kamarádům, tak chceme hru vyrobit profesionálně a dát do prodeje i pro ostatní děti. Z našich zkušeností je hra vhodná pro děti od 3 do 8 let. Pravidla se přizpůsobí věku. Karty také doporučujeme pro učitele ve školkách, vedoucí dětských kroužků anebo logopedy. Vyprávění rozvíjí slovní zásobu, dětskou představivost a souvislosti. Podívejte se na krátké ilustrační video. A našli tam piknik. A se naobědvali, tak šli vláčkem. A pak, co tam viděli, stan. Tak se pěkně ostanovali a šli domů vláčkem jeli. Pohádky byl konec. Bezva. Zatleskáme? Paci, paci.